To byla dohoda mezi Agrofertem a mezi bankama. No, my jsme byli obviněni a pak mám sled, že mám dají. Uděláš to, to a to, nebo spustíme exekuci na tvůj osobní majetek. Tomu se nebudu vyjadřovat jako... A co ho vedlo, že se stáhnul sem? Řekl bych, že strach asi. Pane radu mi něco zajede. Řeknu, aspoň jsem něco proti tomu drabákovi udělal, jo? Andrej Babiš ovládá desítky potravinářských podniků a zemědělských firem. K některým se dostal za podezřelých okolností. Jsou to třeba Kostelecké uzeniny. Reportéři Slonková a Kubík se tento případ rozhodli prozkoumat. Navedl je k tomu minulý díl zvláštního vyšetřování o podnikateli Sládečkovi, který se poté, co prodal svou firmu na zpracování masa Babišovu Agrofertu, dostal do velkých dluhů, skončil v exekuci a loni v prosinci se zastřelil. Své zkušenosti s biznismenem Babišem reportérům nejprve popíše zemědělec z Jižní Moravy Bohumír Rada. A vzpomenete si na začátku, když za váma přišel, jaký dojem na vás udělal? Jo, on je manipulátor, on rozdával koblihy. Mně taky dával koblihy. To nebyly koblihy fyzické, ale to byly to, že mi nabízel, že on všechno dneska umí. A já jsem skladoval obily pro státní hmotné rezervy. Jo, a já jsem ty síla měl na to nachystané, jo, a tam se bojovalo o to, aby jsme tam to obily skladka mohli dodávat. No a v podstatě on jediný telefon dokázal to, že já jsem měl na nás plné síla, mohl jsem skladovat obily. Takže jste si řekl, že to bude... Že to bude... fakt umí zařídit. Že to tak umí, rozumíte mě, že ty jeho řeči nejsou takové jako plané. Od roku 2005 Andrej Babiš ovládal 100% Kosteleckých uzenin a snažil se získat i celé Radovo Agro Jevišovice, zásadního dodavatele kuřat do Kostelce. Rada se ale svého podniku nechtěl vzdát. Klíčovou roli při vyjednávání tehdy měli dva vyslanci Agrofertu. Jaroslav Faltýnek, dnes místopředseda hnutí ANO, a Milan Feranec, současný náměstek ministra dopravy. V okamžiku, já budu říkat někde kolem roku 2009, podle mě na mě se v Agrofertu vytvořil plán. Jo? Plán, koncept, jo, kdy manažeři Babiše mu začali našeptávat to, že já mám zisky na drůbeží a on má na Kosteleckých uzeninách ztrátu. Tak to hrady je potřeba zlikvidovat. A na mě pracoval Feranec a Faltýnek. A co to znamená, že pracoval? Že na vás scháněli informace nebo vás tlačili do nějaké situace? Scháněli informace, jo, a vytvářeli ten koncept, jo, jakým způsobem je zlikvidovat. Ferancev někdy v tom roce 2010, jo, Babiš přes banky nasadil ke mně do firmy. Jak nám došel, jo, tak si otevřel účetnictví veškeré, kompletně. Jo, proč jste ho pustili do toho účetnictví? Protože to byla dohoda mezi Agrofertem a mezi bankama, ano. Aby mě mohly banky dál financovat. Takže to byla podmínka úvěrování vašeho biznisu, bylo to, že ho pustíte Agrofert do účetnictví. Ano. Takže díky tomu účetnictví zjistili něco, co pak používali proti vám? Určitě. Jednou za mnou Feranec přišel, jo, a byl rozčilený, kdy už to podepíšu, kdy už ty akcie předám a tak dále. Jo. Já podám, nepodepíšu, jo. On utekl z té kanceláře, odešel a nechal tam takovéhle fascikl dokumentu. Jo, ten dokument já mám, jo. A tam je ta celá pointa popsaná o tom, že uděláš to, to a to, nebo spustíme exekuci na tvůj osobní majetek. Jo, tam ta kuchařka je přesně popsaná. Abych já třeba kuřata neprodával někam jinam, abych nemohl mít peníze, jo, abych neprodával úrodu a tak dále. Jo. Takže těch asi 10 dokumentů, které mám, to je ten celý systém, manuál. Tak jak oni se chovají vůči ostatním. Jo. Že Němeček bude jednat s bankami, jo, aby banky na ně tlačili, mě psychicky vydělali, jo, ten bude jednat s exekutorem. A je tam napsáno, exekutor z Prostějova dostane práci v Agrofertu jako vyhraný exekutor na Jižní Moravě. A co jste měl udělat tehdy? Co po vás chtěli v tu chvíli, kdy už přišel? Prodat firmu za korunu. A zmizet. Jako vysloveně za korunu, ne metaforicky. Jo. Radova firma opravdu začala mít problémy se splácením bankovních úvěrů. V tu chvíli se jako zachránce Agra Jevišovice nabídl Babišův Agrofert a Rada mu v roce 2011 pod hrozbou exekucí firmu prodal. Opakoval se tak model jako 6 let předtím v Kosteleckých uzeninách. Jejich někdejší šéf Jan Boček už několik let žije na samotě uprostřed lesů. Pane Rado, tam za tím kopcem teda pan Boček bydlí. Ano, ano. Tady je pan... Co ho vedlo, že se stáhnul sem? Řekl bych, že strach asi. A jezdí mezi lidi, on sám chodí někdy třeba do města, do Jihlavy, ne? Vůbec. Omezeně, opravdu. A on se nechce s nikým vidět? Nechce. Jakože má pocit křivdy? I křivdu bych to viděl, a křivdu jako i jednak ze strany Babiše, jednak z pozice bank, jednak z pozice bývalých kamarádů. To je tadyhle to teda, jo? To je pana Bočka chata tady, jo, srub tomu říká.
myslím, že v loni nebo před loni mu vyhořel kompletně. A tomu někdo podpálil, nebo jak se to stalo? Bylo to od, tvrdí, že to bylo od ovladače od televize. A vy tomu věříte? Moc ne. Jendo? Jendo, ahoj. Ahoj. Ahoj, pojď za ním na kouku. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem Sabina Slonková. Dobrý den, to je... Dobrý den. My jsme natáčeli, jenom abyste věděl, pořád o jednom řezníkovi, který se dal do obchodování s panem Babišem a skončil tak, že loni v prosinci spáchal sebevraždu. A ten způsob, jakým, nebo všechno to, co to provázelo, tak má jistý rysy podobný tomu, co se dělo vám a co se dělo i panu Radovi. A proto jsme vlastně přijeli za vámi, jestli byste byl ochoten nám věnovat pár minut. No tak si jdem, tak běžte okolo a sedneme si. Tam mám stůl z druhé strany. Jan Boček řídil Kostelecké uzeniny úspěšně od roku 1990. Firma se stala největším tuzemským masokombinátem. V březnu 2004 otevíral za přítomnosti mnoha hostů, včetně expremiéra Zemana, nový závod. Byl tu i Andrej Babiš, který už měl tehdy v Kostelci třetinový podíl. K plnému ovládnutí firmy mu následně pomohla spolupráce s bankami a fakt, že policie obvinila 5 kosteleckých manažerů, včetně Bočka, z tunelování firmy. Vy jste vlastně byl spolu s dalšíma manažerama Kosteleckých uzenin obviněnej a bez toho, že by vás vlastně díky tomu trestnímu stíhání odstavili, ovládl by Andrej Babiš Kostelecký uzeniny nebo ne? To mělo v ruce banku, ne? Jsme byli za... Takže banka my jsme to... postavili novou masnou výrobu a měli jsme úvěry, ne? Uh-huh. Velký, no. A když padlo IPB, tak to přesunuli do konzolidačky a... To už je známá kauza. No. A co se dělo, když do Kosteleckých uzenin plně vstoupil Andrej Babiš? Když tu firmu ovládl? On měl málo, on měl... 34%, ne? 34%. No, a pak si to dokoupil přes tu konzolidační agenturu, že jo? Tak. A co se dělá? Pak nařídila banka, že to musí mít jedno majitel, a to je pan Babiš. A to už myslíte, že byli... To jsme byli přesunutý v obchodní, Citibank. A to je banka, která úvěruje i Agrofert, Citibank, že jo? No pochopitelně. No ten mi osobně volal. Kdo? Nějaký neužil. Nestrašuje. Ze Citibank. Ze Citibanka. Že zastavuje o financování, pokud to nebude mít jedno majitele. No, v té době probíhal soud, tak co s tím se dalo dělat? A všichni byli nervózní, sedli dodavatelé prasat a to. My jsme zabili 2000 prasat. To nebyla sranda. A ten zbytek on koupil pak za kolik? Když 34% měl za 300 milionů. Za 20. Přes 20, asi 23. Přes tu konzolidační agenturu. A vy jste tam v době toho vašeho stíhání museli udělat nějaký aktivní krok směrem k tomu prodeji těch akcí? Nebo nějakým způsobem jako uhnout z cesty? No jinak jsme neměli na vejpaty. Vyčítáte mu něco teď, jakoby no. Přímo jemu? Vyčítám to, že to vedou od 10-5, že Kostelec je sračka. Tak dneska jsou tam vězenkyně a Rumuni. A co řezníci? Řezníci už žádný, to už tam není. Ty, co tam byli, ty utekli. No tak je to v sračkách, no. Ty soudy vás osvobodily dvakrát. No. Dvakrát jasně řekli, že jste se nedopustili ničeho. No. Byl to nesmysl. Na čem oni to stavili, to svoje stíhání? Že jsme vytunelovali Kostelecké uzeniny ve prospěch družstva. A vy jste si tady vybudoval 2000, tam máte letopočet. No. To znamená, že to bylo ještě v dobách velký slávy Kosteleckých uzenin. Já jsem jezdil v Babiš, to je byl 15krát aspoň. Šachy jsme hráli taky s Babišem. O 100 000 jsme se vsadili. A ta, co taky byla, ta tu nechala v blatě kozačky za 40 000.
Jako blbec jsem ještě vyšel vytáhnout, my jsme lovili rybník, oni tu byli na lovu. Frederika a ta jeho dcera, ta, co dělala u ní. Adriana. Ta to taky byla. Tak jste byli rodinní přátelé? No tak přeli na lov. A když tehdy Babiš zesiloval ten tlak na to, aby ovládl Kostelecký uzeniny, cítili jste ten tlak i sami na sobě jako manažeři, nebo ne? No, my jsme byli obviněni a všichni říkali, že budeme sedět, 15 let, že nám dají. A když bych měl jenom shrnout časově, jak to všechno šlo po sobě, tak Agrofert vlastnil v Kosteleckých uzeninách nějakou část, těch 33%. Mm. Chtěli získat většinu, vy jste byli proti tomu, nechtěli jste do toho pustit. Následovalo vaše trestní stíhání, stíhání vlastně kompletního managementu Kosteleckých uzenin, ano, což tu firmu ochromilo. A současně přišel požadavek bank, že bude vás dál uvěrovat jako Kostelecké uzeniny, pouze v případě, že budete mít jenom jednoho vlastníka. Ano. Ten soustředěný tlak, který byl jak od té banky, tak zároveň ten tlak trestního stíhání, jestli to mohlo být někým koordinovaný nebo nějakým způsobem po dohodě. Mohl si samo sebou, no, tak to by bych věděla Fortuna nebo Katáry. A kdy jste pochopil, že to začíná být vážná situace? Až když přišla prokurátor a poslala uvidění. Já jsem se tam furt smál. A co vaši kolegové, ty další čtyři? No, všichni a teď přízeň. Nezapomeňte, že tam třeba jeden říká, ty jsi ukradl 50 milionů, tak nám půjč na ty prachy. To vám říkal kdo? To říkal ten jeden obviněnej, spoluobviněnej. Potkáváte se? Infarkt, ne? Měl jste z toho infarkt? Uh-huh. Všichni, jo, tuneláři, všude. Jsem se naučil chodit do hospody, ne? Tam nebyl jste. Jste to nechtěl poslouchat? To jako, hele, zparuč pivo, když suchrali 200 milionů, ne, to ne. Vyhrožoval vám třeba někdo někdy v souvislosti s Kosteleckými uzeninami, nebo ne? Ani ne. Rojte, 8 loučat, to není zranda. To není, no. Bál jste se? Ale... Mě by to nevadilo, kdyby mě někdo udělal, ale vadilo by mi to, kdyby ublížil rodině. A to vám někdo řekl? To mi někdo neřekl, ale dobrý kamarádi mi říkali, ty špatně dopadneš, jinak tě něco přijede. A radu převálce 111 s pískem. Tečka. Mluvil jste někdy s Babišem o tom svým trestním stíhání? Jo. A co na to říkal? No, on se mě ptal, jestli si myslí, že to bylo ono. A říkám, že nevím. Že nevím, kdo to bylo. Kdo tohle uvinění. Kdo to rozpoutal? Je, on se vás ptal, jestli ho podezíráte. Jo. Že? A podezíral jste ho? To vám říkat nebudu. Tak to je jedno dneska. To už je dávno. Nechci o tom jim. Ale vy jste měli vlastně docela hezký vztah, jak to popisujete, skoro až přátelský. No, my jsme se psali milostní dopisy pomalu. Oni říkají, že to je milost. Babiš, já vás mám, mi psal, má vás rád a nechcete mi pomoct. Co vám tehdy řekl na to, když ta Citibank vám dala jasnou podmínku, že musíte mít jednoho majitele? Co vám na to Babiš řekl, když jste to zkoušel? Jinak zastavujem. Financování. Zítra financování. A co vám na to Babiš řekl, když jste to s ním probíral? Nic. To byl možná jeho nápad. Ale ten musel poslouchat, ne? Ten je strašil. Že to byl nápad Babiše to zastavit. Já si myslím. A když se vás tehdy ptali, jestli ho podezíráte, tak... Tak jsem mu řekl, že ne, až mu to nemůžu dokázat. Ale do očí jste mu to říct mohl? Hmm. Že ho podezíráte? Měl jste z něj někdy strach? Ne. Zatímco s Milošem Zemanem se dál potkáváte, tak s Andrejem Babišem už se nepotkáváte. Vy se pojďte na něco podívat. Já vám ukážu svou koumu. No, s věnováním. A tohle je jak starý obraz tohleto? To loni nebo loni, když tady byl. Předově byl každý rok tady. Mm-hmm.
Takže letos přijede jeden nás. Jeden den zase tady bude. A co tady děláte, když tu je? Tak jenom... Besedujeme. Besedujete. Ne, nejezdí tady na rybníku. Taky na vodu, tamhle. To vozí ženu i... Dceru. Mně se zdá, že jistý věci vy nechcete říkat. No to vám všechno nemůžu říkat. Proč? Bojíte se? No to... Mně to nepomůže a někomu to ublíží. Proč? Komu to ublíží? Tak třeba by v tom pan Rada pak nebyl úplně sám. A pana Radu něco zajede. A co v zimě, jaký to tu je? Parád. Zamrzlej rybí. Nikde nikdo. Jsem tam celý... srnka muflony tady. 15, 17 muflonů to bylo. A to vám fakt nechybí lidi? Celý život jste byl mezi lidmi? Já mám lidi plný zuby. Ale ten příběh Bočka je dost podobný příběh Rady. To je akorát Boček jistý věci neříká naplno. No, neříká je naplno a řekne, že buď o tom mluvit nebude, no. Anebo říká, že to už je historie, že lepší to nechat bejt. No, ale zároveň v podstatě naznačuje, že Babiš ve spolupráci se Citibank způsobili velké těžkosti, že jo, tehdy. No, že kdyby se nedomluvil Babiš se Citibank, tak by je tak snadno nedotlačili k prodeji. No. Plus teda Korádo Katány z Vysočiny, vyšetřovatel. No, tak toho zkusíme najít teda. Ten by asi taky mohl o lecčem zpovídat. A ty hlavně... jsi ale mluvil i s tou státní zástupkyní, jo, už ne? Jo, státní zástupkyně mi řekla, že už na to nehodlá vůbec vzpomínat a nazdar. No, tak to nám zbývá už. A ten Pospíšil od policie odešel před 10 lety. To znamená v době, kdy tenhle ten případ v podstatě první soud rozhodl, že nic trestného neudělali. A on pak odešel a nikdo o něm nic neví. Nikdo neví, kde dělá, co dělá. To zkusíme najít. Jo. Jiří Pospíšil, přezdívaný Katány z Vysočiny, od policie odešel chvíli poté, co první soud rozhodl, že manažeři z Kostelce jsou nevinní. Pospíšil se dnes zabývá rozvozem zdravotnického materiálu. Reportéři se za ním vydali bez televizních kamer na jedno jihlavské sídliště. Dobrý den. Pane Pospíšile, my jsme novináři, já jsem Slonková, tohle kolega. Jo, z nás to dovede. Jestli byste na nás měl pár minut kvůli kostelickým uzeninám. Já jsem vás zajímal, že Ručan Libovský, takže vám tomu nemůžu říct obecně něco, aby se vystavil co nebezpečí trestního stíhání. Omluvil jste třeba s panem Babišem během toho vyšetřování, nebo ne? To já jsem se opravdu k tomu jako nebudu vyjadřovat. To ne, to... Ani jestli vás jako on kontaktoval a třeba nějak... Nebudu se k tomu opravdu vyjadřovat. A to byste přece mohl říct, kdyby vás nekontaktoval. Tomu se nebudu vyjadřovat, jako panu Babišovi už vůbec ne, jo, a k těm kauzám taky ne. V případě kosteleckých uzenin hrálo Andrej Babišovi do karet policejní stíhání manažerů firmy a hrozba bank, že zastaví firmě úvěry. Zemědělec Bohumír Rada a jeho Agrojevišovice byli další v pořadí, koho chtěl Agrofert 100% získat. Reportéři Slonková a Kubík se s ním dnes potkají po druhé, tentokrát u něj doma, kde přechovává složku tajných dokumentů, kterou u něj v kanceláři před lety zapomněli zástupci Agrofertu. Takže tady bylo de facto jednání, kde se účastnil pan Cingr, Mudrák, Spousta a pan Feranec. Jo, to jsou teda lidi z Agrofertu. Z Agrofertu nebo z jeho dceřiných společností. Jo, de facto tady se popisuje, jakým způsobem ovládnout společnost Agrojevišovice. Mm-hmm. Se popisuje, jak přes exekuci na mě tlačit, abych byl poslušný člověk. A tohle je stav a návrh řešení pohledávky skupiny AGF vůči Agrojevišovice. Vyhrotit situaci s bankami, jo. Nepodporovat dodávky, neposílat cash flow, neposílat peníze do Jevišovice a tak dále. Jo. Z těch dokumentů se zdá jako zásadní de facto přiznání se ke spolupráci Agrofertu a bank ve vztahu k vám. Mm-hmm. Banky přestanou vám dodávat úvěry nebo přestanete mít možnost čerpat úvěr a Agrofert se nabídne jako zachránce v tu tak. chvíli. Mm-hmm. To je vlastně dost obdobná situace jako v jiných případech, jako například v případě kosteleckých uzenin. Přesně tak. A další teda zásadní informace z těch papírů plynoucí je spolupráce s exekutorem, který nastoupí a začne vám zabavovat majetek a vyhrožovat, že vám ho zabaví. Takže ta exekuce byla protiprávní, teda podložený vlastně tím soudním rozhodnutím, kterým ta exekuce byla zastavena. Mm-hmm. Vy s tátou vlastně pracujete ve firmě, tak asi se účastníte i některých věcí, které souvisí s jeho sporem s panem Babišem. Říkal jste mu někdy, tati, vykašleme se na to? Ne.
nikdy taková otázka tady nebo taková téma tady nebylo a prostě my jsme rozhodli, že budeme bojovat prostě až do konce. Kdy jste prvně slyšel říct Andreje Babiše, že chce vaší firmu, že ji chce koupit? Tak já když jsem byl úplně, tenkrát jsem byl mladý a celkem jsem ho i obdivoval, než jsem si potom jako uvědomil opak. No a tak jsem si vystřihával různé články, kdy on se s otcem jako kamarádil, já bych řekl doslova kamarádil, nebo vypadalo to teda jako kamarádství, kdy on jezdil, jak Semka jezdil, nebo otce různě bral na různý společenský akce a vlastně na tom jednom obědě, když byla nějaká diskuze, jeden z jeho, myslím, kolegů navrhl, tak jako kupme jako Rojevišovice. A my jsme mu na to odpověděli, že to není na prodej, že je to rodinný stříbro. Tak on se jako rozčílil, že všechno je na prodej, všechno se dá koupit. Bohumír Rada o své Agro Jevišovice přišel. Dnes hospodaří na rodinných pozemcích v jedné jihomoravské obci. Tohle to jsou pole, které patří vám? Můj děda, praděda, jo, od historie tady pracovaných pozemcích. Celá rodina. To je rodinný grunt. A to je jenom tohleto, nebo se bavíme i o tom? Ne, tady všechno, ale musím, rodina tady měla pole, tady nebyla parcelace nikdy. Mm-hmm. Takže každý ten zemědělec tady má pruh 20 metrů. Co pro vás bylo nejhorší? Strach, že třeba vás se pokusí zavřít, nebo že vám seberou osobní majetek, nebo že vám tady seberou celý ten grunt? Všechno od nějakého osobního majetku, jo, že mi zastřelí někdo, jo, že mě podpálí barák a tak dále. Jo, to pořád usínáte v tom. Jo. Já mám trochu takový jemnější spaní, jo, takže když noci jako něco zašramotí, jo, tak okamžitě lezu nahoru a že tam mě vlejou, takže jako strach je obrovský, to nezapopírám vůbec. A tehdy, když nastala ta situace, ona byla i popisovaná, kdy vlastně vy jste osel na půdě, která podle tvrzení Agrofertu patřila Agrofertu, vy jste tam vůbec osívat neměl, tak to polili herbicidem. Mm. Co jste si v tu chvíli říkal? Že to je dalším stá, jo, to já jsem mě to vůbec nepřepopil, jo, že syn třeba, jo, ten chtěl jako na ty kulky nastoupit s nějakou si borcama, aby je zmlátili ty traktoristy. Nedělej to, jo, to je další. Jo, když a vy jste tam přistihli při tom? Ano, to má na foťáku. Pokropili. Na to natočený, jo, takže je to... Na jak dlouho to zničí tu půdu, to, co udělali? To tak jenom, jak to zelený, jo, tak to zelený dospálí. Oni tam měli postřikovač, jo, cisternu a vedle toho byl takový v autě, byl taková gorila. Jo, takže oni tam přišli, jo, ten borec z toho auta vystoupil v takovým munduru vyholené, jo, no a vypadní odsud, tak naši chlapi odjeli, jo. No já než jsem tam dojel, jo, to je hodina cesty v podstatě, jo, tak už bylo pokropeno. Už bylo pokropeno, protože oni začali dělat někdy o půlnoci, jo. Kolik vás to stálo? No ten náklad máte kolem 10 000 korun na hektar, jo, a tam to bylo 400 hektarů, 4 miliony korun. A podával jste třeba na to žalobu? Žaloba, trestní oznámení, nic. To jsou 2 roky skoro. No, my máme už 5 roků máme v Brně na krajském soudu o ty akcie a vůbec nic nezasadl ještě. Pan Boček vám dával najevo, že špatně skončíte? Jo, dával. On nám dneska říkal takový příměr, že nechce skončit jako vy, že vám říká pořád, že vás jednou přejede nákladák s pískem. Jo, to mi říká taky, no. To jo, ale víte, já si říkám, proč jsme na tom světě, abych mě kryl nějakého darebáka. Já budu rád, až někdy budu umírat, jo, jakkoliv, jo, tak si řeknu, aspoň jsem něco proti tomu darebákovi udělal, jo. Jo, můj děda, jo, jak tady padl ten Američan, jo, tak za půl roku se s ním stal partizán, jo, šel bojovat, jo. Říkal, my jsme tam z vesnice nemuseli chodit, my jsme tam šli, protože jsme bojovali za pravdu. Jo, to je něco podobného, stejný případ, jo. Takže já nechci to dělat tak, že Babiš mě dluží. Babiš okradl tyhle lidi v té vesnici, jo? Protože ke každému tomu pozemku tady patřil majetek, patřili kravy. Jo? A ty kravy byly vloženy do Agra Jevišovice. Jo? Takže to, říkám, toto byl největší zločinecký stav, který on udělal. Takže on řekl, že ta firma nemá žádnou hodnotu a i ty kravy všechny zebral. Jo, těmto domečkářům všem. Takže tady nemá Andrej Babiš šanci. Každý volby, jo, je 6. a 7. Jo, má tady 2-3 hlasy na vesnici. 5 hlasů. Jo, protože oni ho znají, oni ví, jako co tady předvedli, jo. Takže až toto budou vidět lidi v panelácích, já říkám, jo, protože to jsou ty panelákové typy, jo, kteří hovorí, jo, tak nebude mít tyto preference. Kdy jste udělal tu základní chybu? Já? V okamžiku, když odešel pan Boček z kostela, tak jsem měl já taky o co vypadnout. Nevěřit té spolupráci s Agrofertem? Nevěřit jeho koblihám, jeho lákání.
zásadním způsobem změnit postup v náhledu na řešení celé situace a to vyhrotit situaci tím, že omezíme postupně všechny dodávky a také cash. Takže návod, jak vyřešit tady pana radu. To by mě zajímalo, co by na to ten Babiš řekl, protože to je vlastně třetí případ, o kterém víme, který nese stejný rysy. Je to Sládeček, je to rada a jsou to Kostelecký, Uzeniny, Boček. Hmm. A zároveň víme, že Babiš, když jsme se šli ptát, tak s náma nechtěl mluvit. No takhle stejně můžeme znovu požádat o rozhovor, osobní rozhovor. A budeme na něm trvat. Uvidíme, tak. Jak uspějeme. Záleží už na něm. Promluvit s Andrejem Babišem o jeho pohledu na příběh Kosteleckých Uzenin a Agra Jevišovice nebylo možné. Stejně jako minule o tragickém případu Milana Sládečka. Nebudu vám odpovídat, s vámi já nebudu mluvit. Vy jste součástí skorumpované kampaně a to je všechno, mějte se hezky. Na opakovanou mailovou žádost o rozhovor s Andrejem Babišem tentokrát přišla po několika dnech odpověď od jeho mluvčího. Dobrý den, pane Kubíku, děkuji za váš zájem. Pan ministr má ale plný kalendář a v tuto chvíli v něm na rozhovor s vámi není prostor. Hezký víkend.